No, to víš, že tam vlezeš, Filipe. To bylo tvoje poslední. Šeru. Pojď sem, honem, pojď sem, pojď, pojď, ať ne, pojď, tak jim dáme spíš, pojď do toho, pojď sem. Jo. Ono to rozhazuje i Michal, no to to. Vypadá na tom líp, když už to... Pojď sem, pojď sem, To chce. Ty brejle to chce. Nemáš brejle? A nemá Petřík brejle? Pojď sem, Filipe! Rušíš tu matku, ne? Pojď sem, honem. No, ono zaválcuje. Ty nemáš brejle, Pepo? Ale tě mám doma. Takže je vůči mladej. A tak mu je po 4, když nejedeš, Peťo, kde máš? Ty Petře taky nemá?